Vy jako značka, jak budovat zářivé osobní značky a proč je komunikace žen esenciální pro naši budoucnost? To je téma naší další hostky, Kristýny Muntean. Dobrý den, Kristýno, vidíme se. Zdravím vás všechny a všichni. Moc tě zdravím a já připomenu, že Kristýna je odbornicí na strategickou komunikaci, emoční a systemickou inteligenci pro leadership. Napsala knihu Vy jako značka, osobní branding, kariérní růst a také zorganizovala vlastně první úplně digitální konferenci v Česku, Personal Branding Summit v roce 2019. No a dneska s námi Kristýna bude mluvit právě na téma budování našich osobních značek. Proč je vlastně důležité, aby ženy mluvily víc nahlas? A jak to můžeme udělat v našem každodenním životě? Takže Kristýno, je to tvoje. Moc krát děkuji, Marie, moc krát děkuji vám všem, Lenko, krásnému týmu, že mě tu máte a děkuji především Muni přede mnou, protože spoustu věcí, které ona říkala, tak já s tím mohu rezonovat. Já jsem vám dnes přinesla 7 myšlenek a ráda bych je sdílela s vámi. První myšlenka je, že pro mě měsíc duben je velmi symbolický. Přesně před 11 lety já jsem pracovala v médiích, v časopisu Czech Business Weekly, jsem byla zástupkyně šéfredaktora a poslední týden v dubnu 2010, byli jsme všichni uprostřed poslední ekonomické krize, a tak v pondělí večer náš majitel se rozhodl uzavřít časopis Czech Business Weekly. Nám to oznámili v úterý ráno. Já jsem tehdy měla před sebou 4 články ještě k napsání. V pátek ráno jsem napsala poslední editoriál a v pátek odpoledne jsem podepsala ukončení pracovního poměru. O víkendu jsem si uklízela kanceláře, stůl. V pondělí jsme předali klíče a bylo to po práci. Dostali jsme 1 měsíc odstupné. A to bylo pro mě, nejenom pro mě, ale pro celou naši redakci anglicky mluvících novinářů, byl to nesmírně šok. Dalo by se říct trauma v práci. A první myšlenka, co vám dnes chci přinést, je, že z takového traumatického okamžiku může vznikat krásný takzvaný posttraumatický růst. Co tím myslím? Každý z nás je v tom okamžiku, samozřejmě to s námi třaslo, nejenom jak to bylo uděláno, rychle a tak dále, ale i tím, že my jsme neměli na výběr. My jsme skutečně, jak jsme psali v angličtině, tak jsme se nemohli uplatňovat v českých redakcích. A navíc ani anglicky mluvící další redakce nezaměstnávali. Takže jsme museli vybrat něco jiného. A já jsem se rozhodla v tom okamžiku založit společnost Media Education CE a učit lidi, jak mluvit s novináři. Vůbec tehdy před 11 lety jsem nemohla vědět, co mám před sebou. A kdyby mi někdo řekl, že 7 let později budu psát svoji první knihu ve svém 4. jazyku v češtině, tak by řekl, že se zbláznil. A proč to říkám? Protože ve současné době spousta z nás prožívá náročné okamžiky v práci. Jsme zase uprostřed další ekonomické krize. A moje zpráva je naděje. Věřte, že to, co se nám v současné době děje, a možná i když z námi nezůstane kamen na kameni, tak je to ku našemu dobru. Opravdu vede to k hluboké transformaci v nás jako v lidech, v našich kariérách, v našich firmách a v našich společnostech. A já to žiju. 11 let později jsem tu pořád a dělám to, co jsem začala dělat před těmi 11 lety. A to je ta první myšlenka, ten posttraumatický růst. Takže chci posílat každé z vás, každému z vás myšlenku naděje. Vydržte a podívejte se na to, co se vám v současné době děje s okem někoho, kdo třeba je pár let později. Za co můžete být z toho, co se vám děje dnes, vděční? Jak to můžete využít ku vašemu dobru? Tak to je první myšlenka. Druhá myšlenka je něco, na co narazím, když pracuji s lidmi na budování osobních značek. Já tomu říkám syndrom skleníku, nebo skleníkový syndrom. Co tím myslím?
Sama, když jsem byla v redakci, tak jsem nějak jako nepřemýšlela, že bych měla budovat nějakou osobní značku. A tím, že jsem milovala tu novinářinu a chtěla jsem to celý život dělat, tak jsem byla přesvědčena, že to udělám až do smrti a jednoho dne mě najdou mrtvou v redakci a mě vytáhnou do hrobu a mám to prostě. A skutečně jsem tu práci milovala a proto jsem nepřemýšlela, že bych měla nějak jako budovat svoje jméno. A takhle myslí spousta lidí. No a pak samozřejmě v okamžiku, kdy se něco děje, ať firma restrukturalizuje nebo oni si začínají chtít měnit práci, tak najednou vstoupí na trh a jsou totálně zranitelní. Proč se to děje? Protože v okamžiku, kdy jsme zaměstnaní, tak se necháme zaměstnávat natolik, že vůbec nepřemýšlíme na hodnotu svého jména na trhu. A to je druhá myšlenka, kterou vám chci dnes posílat. Prosím, pečujte o svoje jméno, dokud jste ve zaměstnání. Protože vaše komunikace je to, co vám bude pomáhat, ať budete chtít nebo mít před sebou cokoliv. Tady je zajímavý příklad. V okamžiku, kdy jsem skončila v Czech Business Weekly, tak ze všech lidí, které jsem měla ve své sítě, když jsem jim zavolala potom v tom květnu, kdy už jsem nebyla novinářka, byla jsem nezaměstnaná, tak co si myslíte, kolik lidí mi ještě brali telefon? Méně než 10%. To znamená, že 90% lidí, kteří byli v mé síti, byli tam, protože měli užitek ze vztahu se mnou jako novinářka. A teď moje otázka na vás je, co z vás zůstane, když vám někdo sebere vizitku? Když vám někdo sebere tu roli? Kdo zůstává ještě vedle vás ve vašem životě? Tak to je to, co vám chci posílat jako zprávu. Prosím, pečujte o svoje jméno, aby byl viditelný, zářivý a zároveň důvěryhodný. Aby lidé zůstali ve vašem životě i poté, kdy už tu roli třeba nemáte. Ať protože jste to chtěli opustit, nebo protože jste to museli opustit. Čili nespadejte do toho skleníkového syndromu, jenom dělat věci ve své firmě, pak práce doma a o vás nikdo neví. Já vím, že to znamená hodně práce, ale třeba teď jsme dokončili zrovna v úterý mastermind na téma budování osobní značky a já doporučuji takových 4-5 hodin týdně investovat do své komunikace. A ty hodiny potřebujeme najít, potřebujeme prioritizovat svoji osobní komunikaci, abychom byli v bezpečí, ať se děje prostě na trhu nebo s naším životem, s naší kariérou, cokoliv. Třetí myšlenka, kterou mám pro vás, udržujte kontakty, udržujte kvalitní kontakty. Jak jsem říkala v okamžiku, kdy jsem končila v Czech Business Weekly, tak v mém životě zůstali takový 10%. Ale těch 10%, třeba jako Marie Petrovová, která pořád zůstala a je pořád v mém životě, tak tyto lidé, nebo na jejich ramenech, jsem pak mohla stavět svoje podnikání. A za to jsem jim velmi vděčná. Lenka Šťastná je také jedna z ní, protože jako novinářka ještě jsem pokryla první edici Equal Pay Day. Tak tyto lidé, kteří zůstávají, jsou nejdůležitější lidi v našich životech a stojí za to pěstovat vztahy s nimi, že opravdu, když o něco jde, tak jenom tyto lidé nám zůstávají. A moje doporučení pro vás je, identifikujte prostě ty lidi, kteří vám stojí za to. 10, 20, 30. Pošlete jim zprávu teďka na Velikonoce. Řekněte jim, hele, chybíš mi, pojďme si dát alespoň WhatsApp call s nějakým, s tou kamerou. Jo, jak se máš, jak se ti daří? Nemusíme být v tom, co prožíváme sami. Ale je to naše práce, abychom pečovali o vztahy. Takže to byla třetí myšlenka. Čtvrtá myšlenka. Vyberte si, samozřejmě v okamžiku, kdy jsme zase před nějakou křižovatkou, to potřebujeme si vybrat. Mám zůstat tady ve firmě, mám si hledat novou práci v jinou firmu, nebo mám začít podnikat. A to spousta lidí, kteří právě se kterým řeším budování její osobní značky, tak stojí na té křižovatce a říkají, co mám dělat. Zůstat tady a trpět, nebo hledat, a co jak to bude v jiné firmě, nebo začít podnikat, to je hrozné. Sama víte, co zažíváte v podnikání, nevím, jestli na to mám. Tak, a teď je moje pozvánka pro vás. Prosím, buďte odvážní. Nikdy na světě nebyl lepší okamžik žít, než v současné době. Všechno se teď předělává ze základu. Včetně způsobu, jak pracujeme. Včetně způsobu, jak se vztahujeme. K
kolik věcí jsou možné. A teďka sedím na Bytovské, jsem zen, před vámi jsem měla coaching po konferenci, budu mít hovor s kamarádem a to je úžasné. Poprvé v naší historii můžeme to dělat, smíme to dělat. Teď se tvoří náš svět, budoucí svět, práce, životu. A vy můžete být toho součástí. Takže prosím vás, nemlčte. Řekněte si, co potřebujete. Zkuste experimentovat, buďte otevřený vůči tomu, co potřebujete. Jestli šéf potřebuje, abyste pracovali v kanceláři a vy to máte jinak, zkuste vyjednávat. Budoucí svět se tvoří dnes, hned, pod naším vlivem. Tak vás vyzývám k tomu, abyste byli toho součástí. Byla by škoda, abychom toho nebyli. Pátá myšlenka. Proč si myslím, že hlas žen je v současné době tak šíleně důležitý? Protože, jak říkám, dnes v současné době se vytváří ten nový svět práce. A v tom novém světě práce my máme spoustu možností. Můžeme chodit do kanceláře každý den. Bože žehnej. Můžeme pracovat flexibilněji, když máme prostě, já nevím, bydliště za 50 kilometrů od kanceláři. Nebo můžeme pracovat totálně na dálku. Třeba jak bude můj příklad, můj případ po pandemii. Můžeme si vybrat. Znovu máme tady výběr. A v těchto nových modelech my potřebujeme hlas žen. Nemůžeme nechat rozhodovat o naší budoucnosti někoho jiného. Navíc v současné době se vytváří algoritmy umělé inteligence, které nám budou ovlivňovat životy na dekády, roka a století dopředu. Opravujou se algoritmy sociálních sítí, které nám skoro zničily demokracie. Dámy, potřebujeme hlasy žen ve vedení firem, v HR, v neziskových organizacích, abychom se zabezpečili, že DNA žen je přítomný v té nové tvorbě, v tom novém děťátku, který se teďka teprve schmotní. Tak. No a šestá myšlenka. Vidím velmi často právě ženy, jak spochybňují, jak nechávají na sebe systemický tlak, tomu říkám systemický tlak. Co to znamená? Přece takhle se to tady dělá. Takže například, když jsem žena a mě naplňuje to, co dělám, tak se cítím často vinná, provinilá, protože nestravím doma dostatek času, přece nedělám tu večeři a nepřináším to pivo a tím pádem možná si nezasloužím lásku, nebo možná bych musela být sama, protože přece mám to jinak. A to není pravda. Spousta žen říká, že nemůžeme chtít všechno. A já říkám, ano, smíme a můžeme. Smíme mít práci a lásku, práci a život. Otázka je jenom jak. Samozřejmě v dohodě s našich partnerek, s našimi partnery, životní a pracovní. Ale to je možné. No a abych to uzavřela, tak samozřejmě k tomu přispívá ta naše vědomá osobní komunikace. Protože v okamžiku, kdy my nekomunikujeme, neříkáme, co chceme, jak bychom si to představili, tak v tom okamžiku, kdo nám může číst do hlavy. A tady je moje myšlenka, popřání pro vás, pozvánka, challenge pro vás. Prosím, řekněte otevřeně, co si přejete, jak si to přejete. Pojďme začít společně vyjednávat o tom, jak by měla vypadat naše společná budoucnost. Protože nemůžeme mlčet, očekávat, že to někdo jiný vytváří dokonale podle našich potřeb a představ a pak být nešťastné. A nemůžeme v tomto světě nechat vyrůst naše dcery. Tak. Takže, kaněc. To ještě není se na vaše dotazy. Moc děkujeme za ta tvoje slova a když se podíváš do chatu, tak uvidíš, že to s dámami velmi rezonuje. Že vnímali ty tvoje myšlenky a sdílejí je a spousta z nich má velmi podobnou zkušenost. A ty si vlastně říká, a dámy to také potvrzují, jak důležité je vlastně stavět si ten osobní brand v tu chvíli, kdy v té práci jsem. Na straně druhé, ale se někdo může obávat toho, že když v té firmě si buduje brand, tak aby si někdo nemyslel, že tu firmu chci opustit, že o tom teď chci odejít. A jak vlastně komunikovat správně to budování osobního brandu v zaměstnání?
Moc děkuji za tuto otázku. Tohle absolutně, si myslím, že každý klient, který mi přichází a je zaměstnaný, tak narazí na to, kde leží vlastně moje loajalita. A já si myslím, že před pár lety, tak to bylo ještě horší. V současné době existují firmy, které tvoří takzvané ambasadorské programy, takže firmy v současné době podporují, pomáhají lidi, aby budovali viditelné osobní značky, protože pak silné osobní značky lidí dávají důvěryhodnost firemním značkám. Tak tohle je, jako jsme v lepším kontextu. A přesto to nic nevyřeší. Co bych doporučila, když člověk začne upravit svůj LinkedIn profil nebo chce se zviditelnit více? Dvě věci. První věc je bavit se o tom se svým šéfem, případně se svým týmem a říct, hele, podívejte se, já jsem byla na školení Kristýny, to je prostě blázena, říká, no, že máme se s tím prostě nějak, máme něco dělat, protože fakt nám to pak pomáhá, takže já bych to chtěla vyzkoušet. A chci vám jenom říct, že když chci na tu prezentaci, nebo když tam mám něco na LinkedIn, tak je to proto, že mě na to záleží, já bych to chtěla vyzkoušet. A já vám potom ráda přinesu ty zkušenosti, jak to bylo vystupovat na té konferenci, jak to bylo s tím postem, který se mi fakt povedl na LinkedIn. Takže vysvětlovat svým kolegům to svoje proč, aby se lidé cítili bezpečně, že to není proto, že máme nějaké narcistické sklony, nebo ne, no, se chceme ukázat, anebo hůř, že chceme odcházet. Vysvětlujte prosím vaše proč vašemu šéfovi, vašemu týmu, lidem kolem sebe a já jsem přesvědčena, že pak vás s tím budou podporovat. Ba naopak, co se mi ukáže, je, že lidé vás budou obdivovat a brzy se stanete takovým neformálním lídrem, který jim pomáhá, který je inspiruje v podstatě a který vás lidé budou sledovat a začnou přicházet, hele, jak jsi to dělala, jak jsi dostala na té konferenci, řekni mi, jak bych to chtěla také. A navíc samozřejmě vytváří něco, čemu já říkám kariérní pojištění, protože v okamžiku, kdy mám tu zářivou osobní značku, tak v tom okamžiku já mám na výběr. Pokud chci zůstat ve firmě, můžu si lépe vyjednávat odměňovací podmínky, můžu si říct o víc peněz pro svůj tým, pro své projekty, a můžu se propojovat, můžu prostě mít lepší přístup, rychlejší přístup ke zdrojům, pro své lidi, pro své projekty, pro svůj tým, pro svoji budoucnost, budoucí úspěch. A to je vlastně investice do budoucnosti té firmy, nejenom do náš osobní. Jste možná odpověděla, Kristýno, na otázku, o co přicházíme jako firmy a společnost, když ženy nedbají na svoji osobní komunikaci. Tak zkuste možná ještě zmínit nějaké další věci. Tohle mě zlomí srdce, Jane, protože opravdu vidím, když ženy mlčí, tak první věc je, že ženy trpí. To, že ženy mlčí, neznamená, že jsou přítomné. A to je ta silence, to ticho, to je projev bolesti. A to mě bolí. Tak proto říkám, dejme tomu slova, dejme tomu hlas, dejme tomu volno, protože jinak nikdo neví, že trpíme. Tak to je jedna věc, že ignorujeme tu přítomnou bolest a pak říkáme, že není. Druhá věc, samozřejmě, jak jsem říkala, ve firmách, v rodinách pro Boha, my tady pořád pokračujeme v nějakých vzorcích, které nás trápí, které nejsou zdravé, které nejsou udržitelné, ve kterých nejsme šťastní. Neříkejte mi, že muž, když vidí, že má nešťastnou ženu, je šťastný. To takhle nefunguje. Jo, jsme spokojení, když jsme spokojení společně. Takže si myslím, že přicházíme o mnoho i po té jako stránce spokojenosti v intimních vztazích, ale potom i ve firmách, že se trváváme v nějakých vzorcích, které možná už nejsou platné. Žijeme furt z minulosti, protože se bojíme zastavit se a říct si, hele, kde jsem? Sakra, je to 2021. Jak to, že žijeme furt? A nebo naopak, že se nám horšil tady stav, než byl v roce 2010. Co se s námi stalo? Co potřebujeme udělat jinak? Takže já si myslím, že přicházíme o mnoho chmatatelné a nechmatatelné a jediná cesta je opravdu začít to pojmenovat. Zastavit se, co se mi nelíbí, co tady nehraje, co mě dráždí. Komu mám to, jak to mám říct? Protože si myslím, že co se spousta žen bojí je, aby neřekli ty svoje nespokojenost mečem, prostě hněvem. To není třeba. Lze to říct laskavě, ale lze to říct důrazně, jo, a důstojně. Aby to bylo jasné, že máme svůj hlas. I v rodinách, i v týmech. Zmínila jste 5 až 6 hodin, které bychom měli věnovat vlastně budování našeho osobního brandu. A
Já obecně vlastně vždycky vidím, že nejenom ženy, ale i muži zápasí s časem na vzdělávání, na osobní komunikaci a vlastně ty věci odkládají hodně bokem. Kde na to tedy vzít čas, když prostě člověk musí dělat tolik a tolik práce? Tohle je výborná otázka, Jane, děkuji za to. Myslím si, že my si potřebujeme uvědomit, že ta komunikace je důležitá a tím pádem ji prioritizovat. A proto jsou, jako doporučuji dvě věci. První věc je, prosím vás, vyjasněte si, proč to chcete dělat. Chci, aby můj syn byl na mě pyšný, nebo moje dcera. Chci, aby můj tým byl na mě pyšný. Chci žít život s lehkostí. Chci vydělávat více. Vyjasněte si svoje proč. Protože to vaše proč vás bude držet v okamžiku, kdy máte touhu prioritizovat něco jiného, ať je to cokoliv. Takže vaše proč. A druhá věc je, dejte to opravdu, ok, nezačněme na 5-6 hodin, ale můžeme začít hodinu týdně. A tu hodinu, prosím vás, buďte takzvaný intentional. Mějte jasný záměr. Proč chodíte na LinkedIn? Já jsem přesvědčena, že vy už těch 5-6 hodin děláte. Chodíte na sociálních sítích. Něco prostě s lidma komunikujete. Ale tím, že to neděláme vědomě, záměrně, tak tím pádem ten čas nám teče prostě mezi prsty a nevidíme tam výsledek. Je to prostě promárněný čas. Takže ten čas se vám doporučuji. Dejte tomu hranice. Třeba já nevím. Může být v pátek od 2 do 5. Takže to je můj čas na komunikaci, zablokuju si ho v diáři a nenechám si na to sáhat. A v tom čase se podívám na LinkedIn, přidám si lidi, píšu nějaké posty na příští týden, třeba zkusím psát nějaký článek, já nevím, komunikuju si 10 lidí, se kterým jsem dlouho nemluvila, dělám ty věci, které jsem si říkala, že jsou důležité. Čili prioritizovat, zablokovat si na to čas a dělat to záměrně. Protože jinak samozřejmě jsme all over the place a nevidíme výsledky. A pak jsme unavení, vyčerpání a nevidíme výsledky a tím pádem ztroskotáme. Kristýno, mám tady otázku z chatu na tebe. Co bys ty poradila svému mladšímu já? Vydrž! Vydrž. To je hodně vtipné. Včera večer jsme měli nádherný leadership modul s mým milovaným učitelem John Shearer. Je můj 80 a to je tak krásné prostě být v jeho přítomnosti. A dělali jsme meditaci, ve které nás vedl právě do toho okamžiku vlastní dětství, kdy jsme mali miminko. A co tomu miminku chceme říct. A pak samozřejmě nás taky vede do bodu, kdy už je ten náš poslední den v životě. A taky co chceme říct vlastně té Kristýně, které 95, protože mám dobré geny. co vlastně těmto lidem chceme říct. A to byl velmi, velmi dojemné. Já té malé Kristýnce jsem chtěla říct, jsi mnohem silnější, než máš teď pocit. Vypadal křekoučka, jenom oči koukali. A to je to, co jsem mi chtěla říct, že jsi mnohem silnější a vydrž, bude to dobrý. Ještě se musím zeptat, když mluvíme o osobním brandu, bude to budování značky podle tebe, řekněme, taková ta kompetence pro budoucnost, mezi těmi future skills bude právě i ta schopnost budovat si vlastní značku? Úžasná otázka, můžu o tom mluvit další hodinu, nebudu to dělat. Musíme si uvědomit, že zase jsme jako společnost a firmy na křižovatce. Tady se nám vytváří nový svět práce, ve kterých naše kompetence, nové kompetence a schopnost učit se něco nového bude absolutně esenciální. Pokud se neučíme něco nového, pokud neumíme prodávat své kompetence, za 5 let budeme nezaměstnavatelní. A to je tragédie. Takže fakt, že v současné době se učíme něco nového, třeba já nevím, neumím facilitovat porady, virtuální porady, učím se, výborně, investuji do svého budoucna. Čili všechno, co děláme kolem budování osobní značky, že jedna věc je to objevit, druhá věc je budovat si svoje kompetence, třetí věc je to dělat pravidelně a postupně, strategicky. 100% je to investice do naší budoucnost, abychom za těch 5 let nejenom byli zaměstnavatelní, ale bychom si mohli vybrat. Já možná za 5 let budu chtít být v Rumunsku, protože zrovna táta mě potřebuje. Co já vím? Ale protože mám silnou osobní značku, lidi mě znají, důvěřují, mám na výběr. A to je to, co bych si přála. To je to, co jsem neměla před těmi 11 lety. Tehdy jsem byla v crunchi, jsem musela prostě přežít.
A teď už je líp. A stejně to vidím u svých klientů, kteří nejenom mají hodně pracovních nabídek a říkají, jo, tohle. A najednou se pracuje a žije s lehkostí. A to je to, co přeju každé z vás. Kristina Mutan, lektorka, koučka, úžasná žena, hlavně kamarádka. Kristino, moc děkujeme. Moc děkujeme.